Hezký den, vážení diváci. Vítám vás u zpravodajství 24. týdne, které pro vás připravila Strakonická televize. Městské infocentrum bylo slavnostně otevřeno ve Strakonickém zámku. Taktické cvičení letadlo 2017 prověřilo integrovaný záchranný systém. Dětský pěvecký sbor Fere Angeli oslavil 15. narozeniny. Nové městské infocentrum překvapilo veřejnost osobitě pojatým prostorem v bývalé zámecké galerii. Když se vedení radnice rozhodlo využít prostor bývalého městského infocentra pro recepci městského úřadu, stáli pracovníci městského kulturního střediska před nelehkým úkolem. Osobitým způsobem vytvořit nové městské infocentrum v prostorách bývalé zámecké galerie. Je pravda, že se jeho tvůrci nakonec inspirovali v nedaleké Blatné. Dlouho jsme hledali a dlouho jsme čekali na to, až nás napadne způsob, jak to nové informační centrum upravit, jak ho udělat, jak ho zrealizovat. V celém světě se dělají různé realizace, my jsme opravdu hledali, jezdili jsme, viděli jsme krásná infocentra, viděli jsme krásné prodejny, ale jednoduchostí a významem se nám nejvíc líbilo informační centrum v Blatné, to je pravda. Ale scházelo nám tam téma, scházelo nám tam něco, čím by to infocentrum zastoupilo to město, nebo respektive, jak by se to město v tom infocentru odrazilo. Ladislav Řanda dlouho hledal i někoho, kdo by se s jeho záměrem ztotožnil. Dlouho jsem hledal realizátora, dlouho jsem hledal někoho, koho jakoby škrtnu, podpálím a on chytne a bude opravdu hořet. Honza Zákostelecký takový člověk opravdu je. Pak je teda zase ale těžký mu stačit, ale to jsem nevěděl. Strakonický architekt Jan Zákostelecký se stal tím, do představy zřizovatelů nového infocentra splnil beze zbytku. My jsme se snažili udělat to, teď to řeknu hodně zjednodušeně, na první dobrou, aby pokud sem přijde turista a bereme pořád, že největší procento lidí, kteří sem přijdou, budou turisté, kteří buď to ve Strakonicích vůbec nebyli, nebo ví jenom něco málo, tak aby se dozvěděli to podstatné. To znamená, že Strakonice byly a jsou dělnické město, Strakonice nikdy nebyly založeny, ale vznikly s jednocením 4 osad Podhradí, které jsou tady prezentovány. A aby se zase na první dobrou dozvěděli 4 podstatné věci. To znamená, že nosný produkt Strakonic je Mezinárodní hudácký festival, který dělá věhlas Strakonicím nejen v České republice, ale v Evropě i ve světě. Dále, že je zde velká tradice průmyslové výroby, velká, a to teda strojírenství za prvé a za druhé výroby textilní. A že tady máme dlouho fungující a dobrý pivovar. Takže tyto 4 atributy jsou prezentovány nejsilněji a všechno ostatní je mírně potlačeno. Slavnostního otevření nového městského infocentra se kromě starosty města Břetislava Hrdličky a ředitele městského kulturního střediska Františka Christenbauera zúčastnila i celá řada známých strakonických osobností. Mně se nový infocentrum moc líbí. Já jsem velká faninka recyklace. Nerada vyhazuju věci a moc se mi líbí, jak tady Honza Zákostelecký využil propriety za starého Feska na nové infocentrum, takže člověk vstoupí a dýchnou na něj staré časy. Krása. Jsem hrozně rád, že se do infocentra zapojila minulost. Jak tady pozoruji ty materiály, které jsou spřádelné, tak ty už něco zažili. Myslím si, že to na člověka působí velice zvláštním a krásným dojmem, takové usebranosti, poctivosti a řekl bych i dobrého díla, které tady strakoňáci vždycky vytvářeli. Nové městské infocentrum v prostorách Strakonického zámku je pro veřejnost otevřeno 7 dní v týdnu od 9 hodin do 17 hodin. V areálu veřejného vnitrostátního letiště ve Strakonicích se uskutečnilo taktické cvičení složek integrovaného záchranného systému nazvané Letadlo 2017. Námětem taktického cvičení integrovaného záchranného systému Letadlo 2017 bylo nouzové přistání malého sportovního letadla, které na letištní ploše začalo hořet. V jeho kabině zůstali uvězněni lidé.
Jednalo se o leteckou nehodu sportovního letadla Cessna, které vystartovalo se třemi parašutisty. Jednomu z nich se podařilo letadlo opustit předtím, než došlo k technické závadě. Těm ostatním se to již nepovedlo. Letadlo přistálo na letištní ploše a vzhledem tedy k tomu, že bylo technicky poškozené, začalo hořet a uvnitř letadla zůstaly tři zaklíněné osoby. Úkolem hasičských jednotek bylo uhasit požár, vyprostit osoby a předat je zdravotnické záchranné službě. Mezitím policisté, městští strážníci a dobrovolní hasiči pátrali po pohřešovaném parašutistovi. Cílem tohoto cvičení bylo prověřit součinnost složek integrovaného záchranného systému při letecké nehodě. Tuto součinnost jsme prověřovali mezi jednotlivými účastníky, to znamená hasičským záchranným sborem, policií České republiky, zdravotnickou záchrannou službou, dobrovolnými hasiči a letištním personálem. Zásah všech složek integrovaného záchranného systému Jihočeského kraje při cvičné havárii malého letadla samozřejmě nemohl být krátce po jeho skončení vyhodnocen. Přesto jsme se tiskové mluvčí hasičského záchranného sboru Venduly Matějů zeptali na jeho zvládnutí. Na hodnocení ještě je brzo, protože vlastně rozhodčí budou své poznatky ze cvičení teprve sumarizovat a budou hodnotit, ale jinak prostě co jsme tady viděli, tak zásah proběhl víceméně tak, jak měl, plynulé, žádné výrazné komplikace nevznikly a co jsme třeba měřili průběžně i časy dojezdu a výjezdu, tak zatím jsem slyšela jenom jakoby dobré zprávy. Jedním z figurantů, který představoval pilota, byl vedoucí letového provozu strakonického letiště František Přibyl, který už na tomto letišti s nepravidelným provozem působí od konce 70. let minulého století. Jsem tady vlastně od roku 78, od teorie. 79 jsem začal lítat tady. František Přibyl za téměř 40-leté služby zažil na strakonickém letišti i skutečné letecké havárie. Tak jedna ta fatální vlastně, nechci ani o tom mluvit, že jo, takže to byla ta nejvážnější. Pak byl ten náš výskok v roce 2001, pak několik nouzových přistání a to už jsou takový malý nehody, které nehrajou moc v životě roli. Nejhorší je, když prostě jde o životy. Tehdy šlo o jednu z nejtragičtějších leteckých havárií ve Strakonicích. V roce 2009 se z vyhlídkového letu nad městem vracelo malé letadlo Cessna, které se zřítilo nedaleko letiště do Otavy. V troskách letadla zahynul pilot a manželský pár. Těžce zraněná byla 10-letá dívka. Jak takové tragédie poznamenají piloty v jejich dalším profesním životě? Na chviličku jo, ale pak to člověk zjistí, že bez toho nemůže bejt. Že to bychom nemohli dělat vůbec nic, ani přejít silnici. Do cvičení letadlo 2017 se v areálu veřejného vnitrostátního letiště v Lipkách zapojily všechny složky integrovaného záchranného systému. Více než 20 profesionálních a dobrovolných hasičů ze Strakonice Štěkně, osádky zdravotnické záchranné služby Jihočeského kraje, hlídky policie České republiky a strakonické městské policie. Na cvičení se podíleli také pracovníci Aeroklubu Strakonice. Oslavy 650. výročí městských privilegií, která Strakonicím udělil v roce 1367 Bavor IV., si ve velkém stylu připomněli žáci strakonických základních škol se svými učiteli. Do třídenních oslav se zapojily všechny strakonické základní školy. Dukelská, Král Jiřího z Poděbrad, Františka Ladislava Čelakovského a Povážská. Celkem téměř 2 500 školáků. Chtěli jsme začít oslavy města a jsme rádi, že to udělali školy jako první. Co jsme udělali my? Dnes je projektový den a den otevřených dveří. A tady jsme se zaměřili především na osobnosti a události Strakonic. V základní škole Dukelská, tak jako v dalších školách, se na oslavách města podíleli všichni žáci. Toto je třída 8B, která si teda vybrala jako na zpracování jednak historie dudáctví, což prostě ve Strakonicích musí být. A potom ta druhá skupina, ta pracuje na historii školství. Takže si tam našli takové různé poznámky z 19. století, takže jsme se tady docela pobavili.
Po konzultaci nad konkrétním tématem už jeho další zpracování zůstalo na samotných žácích. To všechno bylo od nás, jako i paní učitelka nám trošku poradila a řekla, co všechno tam máme nakreslit. Stranou zájmu nemohly zůstat ani známé strakonické osobnosti. My jsme připravili, jakože Romana Turka jsme měli a tak jsme připravili hokejové číslo a potom ještě hrajeme pověst. Další den čekala na žáky vědomostní soutěž. Jednotlivá družstva dostala v obálce celkem 23 otázek týkající se městské historie, na které hledala správné odpovědi. No tak teď v současné době plníme trojku, třetí úkol, který zní, že máme zjistit všechny možné údaje o Moravském sloupu. Třeba už máme splněnou jedničku, to je zjištění jména padlých při osvobozování Strakonic v ulici 5. května. Další jsou třeba, kde je takzvaná Fifková vila a kdo byl Mudr Fifka. Slavnostní vyhlášení vítězů se nakonec uskutečnilo v areálu letního kina, do kterého se vešlo přes 2000 školáků. Poháry předal zástupcům škol místostarosta města Milan Jungwirth, který sám na závěr osobně popřál všem krásné prázdniny. A jaké bylo pořadí? Na čtvrtém místě se umístili žáci základní školy Dukelská, na třetím žáci ze základní školy Krále Jiřího z Poděbrad. Druzí skončili žáci ze základní školy Františka Ladislava Čelakovského a pohár za první místo si odnesli žáci ze základní školy Dukelská. Let oslavil dětský pěvecký sbor Fere Angeli, vedený sbormistryní Marcelou Mikovou. Jeho zřizovatelem je Základní umělecká škola Strakonice. Pěvecký sbor Základní umělecké školy Strakonice byl založen v roce 2002. Dva roky po jeho založení se vedení sboru ujala sbormistryně Marcela Miková, která ho později přejmenovala na Fere Angeli, což v překladu znamená téměř andělé. Název se nabídl sám, neboť paní sbormistryně po dětech vyžaduje, aby zpívali jako andělé. Strakonický dětský sbor již získal celou řadu významných ocenění nejen v republikových soutěžích, ale i na mezinárodních přehlídkách v zahraničí. Největším úspěchem sboru byla první cena cum laude, neboli s pochvalou, na velice populární soutěži dětských pěveckých sborů v belgickém Nerpeltu. Už 11 let je součástí dětského sboru Základní umělecké školy přípravné oddělení, které přijímá talentované děti ze druhých až čtvrtých tříd základních škol. Nyní zpívá ve sboru 52 dětí, v přípravce asi 20. Děti každý rok odcházejí, ale každoročně se zase přihlašují, takže jejich počet ve sboru neklesá. Naopak podle sbormistryně Marcely Mikové se lehce rozrůstá. A nyní mám pro vás několik kulturních pozvánek. Ta první je do Strakonic na druhou Pečakuča Night, která se uskuteční v pátek 16. června od 20 hodin a 20 minut. Její návštěvníci uvidí 10 svižných prezentací 10 inspirativních osobností na místě, kam se obyčejně nedostanou. Tentokrát to bude v areálu textilky Mojra na ostrově. Více informací najdete na facebookové stránce Pečakuča Night Strakonice. Známý filmový režisér a katovický rodák Václav Matějka představí ve čtvrtek 15. června od 18 hodin v katovickém centru pátera Josefa Jílka na Faře svou novou knížku Jak se hledá perla. Jedná se o částečně autobiografický příběh, odehrávající se v našem regionu a viděný očima desetiletého chlapce. Třetí pozvánka se týká jihočeské pouti v Radomyšli, která začíná už v pátek 23. června od 20 hodin koncertem legendární skupiny Katapult a vrcholí v neděli 25. června hlavním kulturním programem na Maltéském náměstí. Vážení a milí diváci, to je z našeho zpravodajského bloku vše. Přeji vám pokud možno slunečné dny.